Nejdřív se zpívá. Nejdřív se... Já se zeptám, jak se jmenuješ tady? Kuba. Kuba je mluvčí třídy, ten vykřik, nejdřív budeme zpívat. Tak dobře, paní učitelka říkala, že to budou mít nejdřív za sebou zpěv. Tak jestli máte připravenou tu písničku, tak my si ji poslechneme a hned jak ta písnička skončí a my vám zatleskáme, tak doběhněte k tomu obrázku, který jste tvořili vy. Kubo, až se dospívá, jo? Paráda.